No jistě vás nepřekvapím, když řeknu, že ke knížkám mám srdeční vztah. Tudíž musím mít dobrý vztah také slušným nakladatelstvím. V Praze jich je teďka hodně. Někdy se dokonce radost z toho množství snoubí z rozpaky, za to tato země vůbec všechno utáhne. Ale k tomuto nakladatelství, k nakladatelství Akademia, mám vztah velmi vřelý proto, že, teda určitě ne proto, že zde vyšly nějaké moje knížečky, ale proto, že je to ohromný pomocník v utkání o kulturnost této země. Nenamlouvejme si, že kulturnost ve svobodné zemi je zcela neohrožená. Vzpomeňme si na loňské útoky na některá divadla, byly obratně maskované. A uvědomíme si letošní útoky na Akademii věd. To je útok proti kultuře. Toto nakladatelství plní svou úlohu velice dobře. A to, co mě na něm fascinuje, jsou tyto rysy. Je to přiměřená šířka spektra aktivit nakladatelství Akademia. Co mě těší ještě víc, je tam výrazně zastoupena věda v tom užším slova smyslu, tedy anglicky science, rigorózní vědy, ale i humanitní disciplíny a jsou tam náběhy na oblast uměleckou a to velice krásné. Tak tohle je na tom pěkné. A co je mi ale zvlášť milé, bez čeho knižní produkce nestojí za mnoho, je péče, kterou věnují redaktoři tohoto nakladatelství vydávaným dílům. Za prvé, ta díla jsou recenzovaná. Za druhé, dbá se neobyčejně na kvalitu překladu, jde-li o díle překladová. A konečně mám z toho radost, velice se dbá na kvalitu naší mateřštiny. Když uvážíme, jak smutně to zní někdy v Českém rozhlase, tak o to větší radost musíme mít z toho, že jazyku věnuje nakladatelství Akademia znamenitou péči.